Jeden, dva, tři, hrajeme. Nikdy nevíš, kdy budeš muset plácnout krtka. To je plácní krtka. Plácní krtky, když se rozsvítí a poslouchej, jak mluví. Co máš proti krtku? Plácni nejvíc krtku a vyhraj. Hra Plácní krtka se světlem a zvukem. Seznam se s hrou Plácní krtka a dalšími hrami od Mattela. Skvělá zábava pro celou rodinu.